Takže čau, toto bude Jakub Slavy. 21letou wow. Takže potlesk pro Kubu. Chvilku tma. 10.4.98 narodil se kluka, byl to asi osud. Půl metru do výšky, skoro 5 kilo. Divím se, že z něho něco ještě zbylo. Celý život šikana, posměchy a stres. Nikdo nemohl předpovědět, jak to bude dnes. Dneska je mu skoro 21. 17 let, těžký život za sebou a toho, že teďka zpět k němu, nechce žádnou změnu. Dělá co baví, toho, že kupředu. Teďka zpět k němu, nechce žádnou změnu. Dělá co baví, toho, že kupředu. 10.4.98 narodil se kluk a byl to asi osud. Svoje plány, cíle, od jak živa měl. Nikoho se neptal, na to jestli směl. 10.4.98 narodil se kluk a byl to asi osud. Takže všechno nejlepší k narozeninám, tak se příští rok. Tak jo a čau.